Hezký, tati, hezký. Ne, to mě začalo teď bavit. Šikovnou paničku máš, Karonko. Vypni to. Nevypnu. Ne. Běž ještě jednou. Stalo za to, ne? Ukaž tu ruku. Ty ho chytila. Ale oni jsou bez... Jsi ten kapesník. Tak teďka ho pustím někde vejít. Doufám. No, tam ještě blbečku vypadí. Nesadějte na něj. To vypni, ať to není dlouhé.